Tak ahoj, moje jméno je Martin Majer, jak jsem říkal, tak pracuji v ČSFD a u nás v ČSFD máme hodně dát, máme velkou databázi, hodně tabulek a řešíme problémy, jak vlastně verzovat databázový schéma, jak vlastně provádět úpravy v databázi tak, aby to bylo udržitelné i do budoucna pro víc vývojářů a takhle. Takže proč vlastně my jsme chtěli verzovat databázi? Myslím, že všichni z nás tady verzujeme kód určitě a víme, jak moc to dokáže usnadnit vývoj. Když chci vlastně něco zkoušet jen tak, tak můžu si zkoušet, když chci, můžu si ten kód vrátit, revertnout, můžu si založit novou branch, můžu vyvíjet dál a dál, když se ukáže jako slepá ulička, tak to zahodím, když se to ukáže jako dobrá ulička, tak to zmeržuju a pokračuju ve vývoji, je to strašně pohodlný. A když potom přijde na databázové změny, tak spousta lidí říká, je, to by se muselo měnit databáze, to bude těžký, to nás to asi nepůjde, to by se muselo úplně změnit ten datový model a takovýhle věci, tak to je prostě samozřejmě špatně. Ten vývoj by měl fungovat tak, aby se vývojáři nebáli cokoliv měnit, vylepšovat a tak. Pokud prostě nejsme ochotní měnit, vylepšovat a reagovat agilně, tak nás může nahradit nějaký SAP nebo WordPress nebo cokoliv. Tak, dál bychom do toho chtěli snadný přepínání větví od verzování databáze, protože když si vyvíjím v jedné větvi něco, mám tam nějakou databázovou strukturu a přepnu se do jiné větve, tak bych potřeboval být schopný plynule dál pokračovat v tom vývoji. Ať už to prostě to bude docílený jakkoliv, tak já potřebuji být schopný vyvíjet několika větvích zároveň, kde se dějou různé věci. A poslední věc je, že chci, aby když se deployuje na produkční servery, tak aby to bylo bezpečný. Abych se nemusel bát toho, že teď mi tady spadnou nějaké databázové updaty, rozsynchronizuje se mi to s tím kódem, nebude to všechno fungovat. To jsou prostě věci, které je potřeba vyřešit. Proč to neudělat teda tak, jak verzujeme ten kód? V čem je vlastně ten rozdíl? Protože verzování kódu třeba vyřešil Git úplně perfektně, už to nejsou žádný další problémy téměř. Pokud nikdo nepoužíváte Git, tak začněte, ten opravdu řeší verzování kódu perfektně. Ale jaký je rozdíl oproti tomuhle tomu? Protože když verzujeme kód aplikační, tak ten nemá žádný závislosti. Je legální postup, když chci si změnit nějaký checkoutnutý commit, tak prostě všechno zahodit a checkoutnout si to znovu. Vlastně u té databáze nemůžu udělat. Tam je problém v tom, že na tom schématu mám navázaný nějaký další data. A ty data ani nemůžu mít všechny v té databázi uložený, protože potom by mi to rozbilo ten model, když já chci nasazovat něco na produkci, tak na produkci to funguje tím způsobem, že mi od uživatelů chodí data, nad kterými nemám kontrolu, a já tam zároveň potřebuji nasazovat další databázové změny, nad kterými kontrolu mám, a je potřeba tohle se synchronizovat nějakým způsobem. Tak, pravidlo číslo jedna, nejdůležitější u verzování databáze. Existují prostě databázové operace, které jsou nevratné. Když se smažu nějakou tabulku, tak nemůžu si udělat reverzní skript. Ten mi vytvoří tu tabulku, ale prostě jsem přišel o ty data. Můžu si obnovit ty data z nějaký zálohy, ale přišel jsem prostě o všechny ty data, které by mi tam napadaly mezi tím. Takže jsou operace při verzování databáze, které jsou nevratné a nejde k tomu udělat žádná reverzní operace. To samé, když dropnu sloupeček, když udělám něco, co mi ovlivňuje schéma, kam by mi mohly padat nějaké data, tak tuhle operaci už nemůžu vrátit. Takže jak tohle vyřešit? Z bodu A se můžu dostat do bodu B, pod A je vlastně schéma databáze před tu nevratnou změnou, bod B je po té nevratné změně, tak jsou jediné dvě možnosti. Buď to z toho Ačka vůbec nepůjdu do Bčka, anebo v tom Bčku už zůstanu, protože se nemůžu vrátit do Ačka. Takže jediné dvě možnosti, jak tohle se dělat, je nedělat nevratné operace, to znamená zůstat v bodě A, anebo nepotřebovat se vracet, to je zůstat v tom bodě B. Problém ovšem je, že vracet se potřebuju, protože když začnu něco vyvíjet, pokračuju v nějaké větvi a udělám si tam nějaké nevratné operace, tak když se chci vrátit, tak nějakým způsobem potřebuji se dostat do toho stavu, ve kterém by fungoval ten starý kód. Takže já nemůžu si tam podropovat 10 tabulek a potom čekat, že se mi nějak zázračně obnoví s těma datama. Takže opravdu jediná možnost, jak dělat to, aby mi zůstalo zachovaný funkční jak schéma, tak data, tak je nedělat ty nevratné operace. Budeme teda muset dělat změny, které jsou zpětně kompatibilní. A to znamená, vlastně je to stejný přístup, jako když se vyvíjí nějaké API. Když vyvíjím API, představte si, že máme mobilní aplikaci nějakou a chceme, aby ta si dokázala tahat z webu nějaké data. Tak když se rozhodnu, že vydám novou verzi té aplikace, tak já nemůžu odříznout staré API, říct si, tohle, co se tady nenavrhlo zrovna dobře, tak to třeba předěláme jinak.
Protože všem lidem, kteří mají ještě staženou tu starou verzi aplikace, by najednou přestala fungovat, když změníme API. Takže je potřeba udělat ty změny tak, aby může ta nová verze využívat nějaké pokročilejší API změněné metody, ale ta stará aplikace pořád musí běžet, aspoň nějakou dobu. Takže jde o to dělat ty zpětně kompatibilní změny. V praxi to znamená, že starší commit jde vždycky spustit na novější verzi databáze. Když tohle z toho dosáhneme, tak není potom problém se přepnout z jednoho, z jedné větve do druhé a můžeme dělat ty změny. Když chci nasadit na produkci, tak si nejdřív udělám ty databázové změny. Pořád mi to poběží ta aplikace na té starší, pořád mi poběží vlastně ten starší kód té aplikace na novější databázi, která je zpětně kompatibilní, a potom si tam můžu kdykoliv nasadit ten novější kód. Můžu se přepínat z větve do větve, jak potřebuju, všechno to bude fungovat. Samozřejmě ta zpětná kompatibilita je potřeba držet jenom do určitého limitu, nemůžu prostě mít aplikaci, která drží zpětnou kompatibilitu rok. Stačí prostě ve chvíli, kdy už všechny ty části, které používaly to starý schéma, už se přestaly používat. Prostě je to nasazené na produkci, žádná věc z toho nevychází a tak dále. Jak toho docílit? To je samozřejmě to nejtěžší, protože ne všechno vypadá, že se dá udělat jednoduše zpětně kompatibilní. Když chci přejmenovat tabulku, například se rozhodnu, že název mi nevyhovuje, tak můžu to udělat třeba tak, že ta stará tabulka tam bude fungovat pořád jako view z té nové tabulky. Funguje to v případě, kdy se z té tabulky jenom čte. Případně, když máte nějakou databázi, která dokáže dělat i updateovatelné view, tak si na to můžete navěsit pravidla, které updateují už tu novou tabulku a tímhle tím způsobem to může být zpětně kompatibilní. Pokud se například rozhodnu, že chci smazat nějaký sloupeček nebo přejmenovat, tak si ten starý sloupeček tam musím nechat v té tabulce a můžu z nového sloupečku trigrama převádět hodnoty do toho starého sloupečku. Takže vlastně jednotlivé sloupečky plním pomocí těch triggerů. To samé můžu udělat nad celýma tabulkama. Vlastně může existovat tabulka, která je tam pouze ze zpětné kompatibility a z tabulek, které už používám v nové verzi aplikace, tak plním tuhle starou tabulku datama pomocí těch triggerů. Stejně tak můžu udělat i obousměrnou replikaci, že vlastně i z té staré tabulky zase ty data překlápím do nové. Tak a vždycky je potřeba prostě nechávat ty staré sloupce a staré tabulky kvůli té zpětné kompatibilitě. Mám tady nějaký příklad, doufám, že to aspoň trochu vidět. Mám tabulku kurzy, kde je vlastně ID je primární klíč a je tam nějaký název, což je nějaký textový řetězec a školitel, který vede ten kurz. Potom se rozhodnu, že to vlastně mi moc úplně nevyhovuje, protože tam pořád musím opisovat to jméno těch školitelů, mám tři školitele a furt to tam opisuju, je blázen. Nemůžu si udělat kurz, který má víc školitelů, tak se rozhodnu, že bych vlastně to chtěl trošku vylepšit. Takže to byl ten červený, to je původní a chci z toho vytvořit nové schéma. Mám pořád tabulku kurzu, kde už je jenom ID a název a potom mám tabulku školitelů, kde IDčko toho školitele je jeho jméno a vazební tabulku kurzy školitele, která vlastně dělá vazbu N ku M v tom modelu. A jak toho teď dosáhnout vlastně? Tak jako je potřeba zrušit teda ten sloupeček školitel a místo tohoto rozdíl do těch ostatních tabulek. Když zruším ale ten sloupeček školitel, tak když se přepnu do nějaké jiné větve zase v Gitu, nebo když se ukáže třeba, že na produkci, že tato změna je moc výkonově náročná, a že to nebude fungovat a potřeboval bych se vrátit, což na produkci klidně může stát, tak vlastně už mi ta stará verze té aplikace nepojede na tuhle stůl. Tak jak toho docílit? Tak můžu třeba si vytvořit tuhle tabulku kurzy, můžu pomenovat nějakým jiným způsobem, jako nějakým jiným jménem, a to z toho kurzy můžu udělat ten view, jak jsem přesně říkal. Místo tabulky uděláme view. Takže tady kurzy by se jmenovalo třeba kurzy 2, kurzy new, něco. A kurzy by byl view, který akorát získá název kurzu a prvního školitele, nebo třeba všechny školitele oddělené čárkou, jakkoliv to vlastně chceme té aplikaci. A když budu pracovat na novější verzi a aplikace, tak aplikace mi bude plnit tuhle strukturu a bude vypisovat z této struktury. Když se přepnu do starší verze aplikace, tak bude používat tuhle strukturu. Takže ona dokáže číst prostě i ta data, která jsme naplnili v té novější verzi aplikace. Další příklad, co jsem tady měl,
bylo plnění slunce pomocí tribů. Stejně tak to můžeme udělat tak, že tuhle tabulku necháme tak, jak je, a přivážeme k ní tu kurzy školitelé a školitelé. Tenhle stoupeček se jakoby nebude využívat aplikačně a budeme ho plnit zase právě pomocí triggerů. Když se cokoliv změní v této tabulce, kurzy školitelé, přibude tam nový školitel, smaže se školitel, tak se podívám na ten kurz ID, vyberu si všechny školitelé, který mám k tomu kurz ID a naplním je sem. Je to vlastně stoupeček, který se zase nebude používat aplikačně té nové verzi a bude tam sloužit jenom tu starší verzi. Nechám zachovanou zpětnou kompatibilitu. Stejně tak to můžu udělat tak, že jenom celou tuhle tabulku starou se budu plnit pomocí těch triggerů, přesně jak jsem tady říkal. Tak, když máme tohle, tak potřebujeme vlastně udělat někdy ty změny. Jakým způsobem vlastně ty změny budeme sdílet mezi ostatníma členama týmu? Nám se nejvíc osvědčilo, což neříkám, že je jediná možná cesta, ale nám se to nejvíc osvědčilo, jako dělat změny jako jednoduché update skripty pro databázi přímo SQL a ty můžeme verzovat přímo v Gitu. Nějaká složka databázový updaty a do té jdou takhle podle dat prefixovaný a jsou to změny v databázi. Takže vždycky, když se vyčekal ten nový commit od někoho jiného, tak já se podívám, jaké by tady přibyly vlastně soubory a ty si provedu do té databáze. Jediné, co je potřeba dodržovat, že když už do databáze pušnu nějaký takovýhle update, teda do verzovacího systému pušnu nějaký takovýhle update script, tak už ho nesmím nikdy měnit, protože už se mohlo stát, že nějaký můj kolega už tenhle update script proved a když já bych mu ho potom ještě změnil, tak on už by potom nevěděl, co tam vlastně má, že to není jednoduché, že by ho mohl spustit, ale musel by zjišťovat, co se tam vlastně změnilo a musel by si to měnit ručně. Potom už přijdeme na celou tu jednoduchost. Takže když už se to pušne do repozitáře, tak už se nemění ten update script a místo toho se vytvoří nový. Samozřejmě tohle to má nevýhodu, že vlastně nevím, co já už jsem si naimportoval. Když používám 10 větví, třeba přepínám se mezi nima, tak nemusím si pamatovat, co všechno už jsem si do databáze naimportoval. Takže tohle to je jednoduše vyřešit. Každý ten update script může začínat nějakým řádkem, což je volání nějaké databázové funkce, která eviduje ty jednotlivé nasazené skripty pod nějakým jejich jménem, což je vlastně jméno toho souboru. A tohle databázová funkce udělá to, že mám nějakou tabulku nasazených skriptů a pokud tenhle ten záznam podle tohoto z toho klíče už se tam najde, tak to znamená, že tenhle ten skript už mám nasazený. V tom případě ta funkce vyhodí error a zastaví mi zpracování celého toho skriptu. Pokud ještě není nasazený, tak jednoduše to projde, ignoruje se, nic se nedělá a projde mi celý ten zbytek těch skriptů. Takže tím mám vlastně zabezpečený, že žádný z těch update skriptů se mi nemůže nasadit nikdy dvakrát, nemůže to dělat kolize. A tohle se může použít vlastně ve všech prostředích. Když já se vybím, kolega mi něco nasadí do, kolega něco komitne do větve, ve které pracuju, tak já si můžu tady zjistit všechny soubory, které už nemám naimportované. Stejně tak, když potom chci nasazovat na nějaké testovací prostředí, tak tam se zmeržuje několik větví a já si tam opět zase jsem schopný podle té tabulky těch nasazených skriptů zjistit, co všechno tam chybí ještě nasadit, abych tam mohl pustit tuhle verzi aplikace. Tak, jak to ještě vylepšit? Můžu si k tomuhle volání této databázové funkce přidat ještě druhý parametr, kde budou vlastně závislosti těch jednotlivých skriptů. Může se totiž stát, že jeden skript je možné nasadit až potom, co proběhne nějaký další. Například přidám nějaký sloupeček tabulce a potom u toho sloupečku chci měnit nějakou defaultní hodnotu nebo tak něco. Pokud nemám ještě ten sloupeček přidaný, tak samozřejmě logicky nemůžu měnit tuto hodnotu. Takže v tom případě by se vyplatilo mít tady volitelný parametr ještě se skriptama, který závisejí. A tohle funkce bude fungovat jednoduše tak, že nejdřív zkontroluje všechny závisející funkce, jestli tam jsou, a teprve, když tam všechny jsou, tak mi povolí vložit tohle ten záznam. Můžu si udělat jednoduchý skriptík, který mi vygeneruje ten update script, abych tam nemusel psát na začátek vždycky tohle celý ručně, tak si můžu prostě napsat jenom nějaký generátor kódu, jednoduchý zlepšení. A co je hezký, můžu si udělat výpis toho, co mi vlastně zbývá naimportovat. Vlastně, že ten
skriptík, projde všechno to, co mám v adresáři s update skriptama, projde všechno to, co mám v databázi, té tabulce jako na updateovaný update skripty. A když si to potom třeba hodím ještě jako hook do Gitu, tak kdykoliv přepínám větve nebo si něco checkoutuju, tak takhle to vypadá u nás v práci. Jenom jsem si vyčinil branch a napsalo mi to, jaký všechny update skripty si mám další naimportovat. Takže je to pro toho uživatele vlastně úplně triviální. Nemusí se o nic starat a všechno vidí rovnou. Tak jak jsem to říkal, tak to má ještě jednu velkou nevýhodu. A to je vlastně, že když necháváme všechny ty zpětně kompatibilní změny tam, tak v té databázi se potom prostě vytvoří bordel. Je tam, bude tam už strašně moc těch historických věcí, takže tohle je potřeba nějakým způsobem revidovat. Co už v budoucnu budeme moc smazat, co tam jenom z historických důvodů, aby to fungovalo. A co opravdu potřebuje ta aplikace. Takže nejlepší je, že je potřeba někam zavést tuhle evidenci. Může to být třeba v databázi, může se to psát jenom kamkoliv, někam na firmní wiki, cokoliv, ale potřeba tam teda zadat vlastně datum, kdy se to dělalo, kdy tam zůstává nějaký jenom zpětně kompatibilní nedodělek, který není potřeba funkce aplikace, jaké větvy a v jakého komitu a co vlastně můžeme udělat pro to, aby jsme se toho zbavili. Takže třeba můžeme dropnout tuhle tabulku, můžeme dropnout tenhle ten sloupeček. A tohle se potom dá vyhodnocovat tak, že třeba když už tohle běží, tenhle ten commit aspoň třeba týden na produkci, takže je jasný, že nespůsobuje to žádné výkonové problémy, žádné jiné problémy, už je to osvědčený, tak už je to v pohodě. A musím se podívat ještě, jestli ten commit už je opravdu zapracován do všech větví, který kdo používá. A potom můžu teprve provést tuhle změnu. To se třeba provádí, nevím, jednou za měsíc, jednou za týden, podle toho, jak často jste zvyklí deployovat, tak potom se dá provádět tenhle ten úklid. A jako nástroj toho bude, že ta databáze bude vlastně čistá, budou tam fakt jenom ty věci, které jsou potřeba, akorát třeba ten měsíc zpátky jsou tam všechny ty zpětně kompatibilní změny, která nám umožňují to se prostě snadno vrátit, snadno přepínat a takhle věci dělat. Tak, to je tak ode mě k tomu, jak to děláme vlastně my. Já jsem se vám snažil naznačit i proč to tak děláme. A teď tady ještě řeknu něco o tom, jaké jsou další přístupy a proč mě připadají špatné. Takže třeba pokud někomu z vás tyhle z těch chyby nebudou vadit, tak můžete zkusit používat ty jiné přístupy. A tak. První nejčastější je synchronizace. Ta funguje na tom způsobu, že existují tooly, které jsou schopné ze schématu jedné databáze a schématu druhé databáze zjistit, jaké jsou tam rozdíly, v podstatě udělat diff a vytvořit z toho nějaký update script, který potom můžeme pustit. Tohle to má tu nevýhodu, že když chci třeba nasazovat na testovací prostředí, tak tam na to testovací prostředí nasazuju poměrně často, třeba jednou za den, když dělám nějakou práci, tak tam nasadím, vytvoří se mi ten diff script a já si ho tam aplikuju. Na produkční prostředí se nasazuje typicky méně často, třeba dejme tomu jednou za 3 dny. Takže tam nasazuju vlastně nějaký balík změn, který jsem jako celý tenhle ten balík dohromady nikde vlastně jde nepouštěl. Takže pouštím nějaké neotestované skripty, což je třeba pro nás by byla určitě nevýhoda. Při vývoji lze přijít o data, pokud se to bude používat takhle tupě, pokud nechcete přijít o data, tak se to musí řešit nějakým jinak. Pokud ten diff script zjistí, že někde ubyla tabulka, někde ubyl sloupeček, tak ho prostě dropne, nic jiného mu nezbyde. A pokud my jsme to měli data, které jsme potom pracně nějakým způsobem získali, tak když se chceme dostat zpátky, takže se bude dělat diff zase k jinému schématu, tak ono to může obnovit tabulku, může to obnovit sloupeček, ale ty data už to neobnoví. Je to ten problém, jak jsem říkal na začátku. Z čehož taky plyne, že když nasadím na produkci, tak se nikdy už nemusí podařit revert. Že nemůžu se vrátit na té produkci na nějakou starší verzi, protože už jsem mohl přijít o nějaké sloupečky, o nějaké tabulky, které jsou potřeba k běhu té starší verze a ty jejich data už nemusí být schopný se k ním nějak dostat. Další nevýhodu, kterou to má, je, že tohle to funguje částečně automaticky. V nějakých firmách to problém je, v nějakých firmách to problém není, ale u nás třeba si nemůžeme dovolit nasazovat všechny dotazy na produkční prostředí, všechny databázové updaty na produkční prostředí automaticky. Protože na některé z nich můžou trvat třeba moc dlouho. To zamyká tu tabulku a celá aplikace vyšla do kopru. Ale tohle je potřeba řešit, prostě, že u toho někdo sedí a zjišťuje, jestli to probíhá tak, jak má, a v případě, že ne, tak to prostě stornuje celé to nasazení. Takže tohle je taky. Další přístup. Verzování schématu databáze. To je v podstatě něco, jako dělá třeba doktrína, pokud se nepletu, jsou to různé migrace.
na tom principu, že někde mám nějaké schéma databáze, což je právě v doktríně to třeba může být zadané PHPčku, někde jinde to může být opravdu jako schéma databáze a tohle to je nějaký výchozí bod. A z toho já, když se pohnu někam jinam, tak mě to udělá právě přesně ten rozdíl mezi těma schématama. A to ještě se může dělat tak, že právě budeme mazat ty nepotřebné věci, což jsou vlastně ty migrace, zase můžu smazat si nějaký stoupeček, který jsem ještě potřeboval nějaké jiné větvy, můžu si smazat tabulku. A takže to jsou ty migrace. A ještě další problém, který to má, že tyhle ty migrace vlastně musím provádět nahoru a dolů. Vytvářím si dva vlastně update skripty. Jeden, pokud se chci pohybovat v té historii směrem nahoru k novějším komitům, a jeden, pokud se chci vracet. Takže pokud mám například nějaké dvě větve rozvětvené, já pracuji na jedné a chci se přepnout do druhé, tak musím migrace udělat směrem dolů až k tomu rozvětvení a migrace nahoru až k tomu dalšímu bodu. Což může být dost pomalé, pokud tam těch update skriptů je hodně a hlavně pokud je dělám často. Pokud mám třeba update skript, který mi mění strukturu tabule, což je hodně náročné, může to trvat třeba několik minut, tak já bych při každém switchnutí branche tohle to vlastně musel provádět tam i zase zpátky. Druhá možnost je ještě ponechávat ty změny, což je vlastně takový návrh s tím, jak jsem říkal já, že bychom chtěli, aby to bylo zpětně kompatibilní ty změny, ale v tom případě je problém, že ten tool už potom nemá možnost vlastně snadno vygenerovat to schéma té databáze, pokud to generuje teda z té databáze. Pokud by to bylo v PHP, tak tam to je nějaký bod, ze kterého vlastně můžu vždycky vygenerovat schéma databáze, ale pokud bych to chtěl generovat z té databáze, tak tam už mi zůstaly nějaké zpětně kompatibilní změny z jiných větví a já nemůžu vlastně vygenerovat autoritativní schéma databáze. Tak. Ještě nějaké tipy na závěr. Určitě bych chtěl, aby při vývoji každý vývojář měl svoji vlastní databázi. Pokud bude totiž nějaká sdílená databáze, na kterou budou pracovat všichni vývojáři, tak když tam někdo něco zkazí, tak vlastně všichni ostatní nebudou moc pracovat. Když tam něco nasazuju, tak si tím můžu překrývat s někým jiným nějakou další práci a přináší to spoustu problémů. Takže pokud je to aspoň trošku možné, tak je určitě lepší, aby každý vývojář měl svoji vlastní databázi. A je dobrý, aby se pracovalo nad nějakými reálnými datami, nebo nad datami, aspoň které mají reálné velikosti. Protože pokud vývojář pracuje s databází a má v tabulce 5 záznamů jenom nějakých testovacích, tak aplikace mu funguje jednoduše, rychle, všechny migrace fungují dobře, ale když se to potom má dávat na produkci, tak je s tím ohromný problém. Tak, to je ode mě všechno a já bych hlavně chtěl ideálně, kdybyste měli otázky a abyste mi řekli, jak třeba vy verzujete databázy, co se vám na tomhle tom líbilo, co se vám na tom nelíbilo. A doufám, že se budete všichni ptát. Tak co se týče verzování databáze, tak to děláme víceméně, co se týče těch jako SQL patchů, tak to máme prostě stejný systém, akorát teda jako děláme většinou destruktivní, což nám moc nevadí, ale jde hlavně o to, že když ty změny začlenuješ často, tak pak ti ty destruktivní změny v těch jednotlivých větvích nevadí. Ale co jsem chtěl hlavně říct, tak co se týče těch migrací v doktríně, tak ty automaticky generované jsou samozřejmě destruktivní, ale ty si můžeš udělat to, že si vygeneruješ ty destruktivní a nějakým způsobem si je upravíš, tak aby ti vyhovovali, že jo? A co se týče těch migračních skriptů, těch zpětných, tak ty jsou nepovinný. A co jsi říkal s tím, že musíš tu větev posouvat, když se přepneš na jináčí větev, takže se musíš posouvat zpátky a zase dopředu, to je sice pravda, ale zase na druhou stranu, pokud děláš nějaký feature branching na Gitu, tak určitě není dobrý dělat větve takovým způsobem, abys tam měl 50 migrací a pak je jednou za 2 měsíce začlenoval do masteru. To znamená, že když děláš feature branching s tím, že tam máš jednu migraci třeba, nebo žádnou a pár komitů, tak ti takový problém prostě nevznikne. Určitě, na tohle se samozřejmě záleží na tom projektu. Právě my opravdu využíváme databáze hodně masivně, takže my v průměru každý den tam máme několik těchto databázových patchů, který prostě děláme. A takže prostě za rok to dává třeba kolem 1000 těchto patchů. Takže tohle to využíváme dost masivně, takže pro nás by třeba tohle problém byl, ale věřím, že prostě při nějakém jiném přístupu to problém být nemusí. Proto taky neříkám, že to je jediný správný řešení, ale prostě je to řešení, který vyhovuje nám, tak si chci představit.
čas. Jo, ty skripty pouštíš ručně? Nebo... Ty skripty pouštím ručně právě z toho důvodu, že tam může být prostě nějaké věci, které třeba trvají dlouho. Já za první teda si chci dělat vždycky code review, když si pouštím nějaký skript. A za druhý tam můžou být třeba nějaké části, které tam může být komentář, že tohle se stačí pustit jenom na produkci, protože to prostě to trvá dlouho a mění to data, které mi při vývoji prostě nevadí. Nebo takové nějaké komentáře. Třeba často se dělá, že když je potřeba nahradit, nebo takhle, když je potřeba přelít nějaké velké data, tak není dobrý udělat jeden update script, který mi tam prostě tu tabulku zamkne a potom to tam bude 20 minut přelejvat, protože ta tabulka, když je zamčená, tak prostě padne ten web. Tak takovéhle věci se dají dělat třeba tak, že v nějakém cyklu si tam vyselektím první 200 000 IDček, upravím těch 200 000 IDček. Potom si vyberu další 200 000 IDček, které nejsou upravený a ty znova. Což znamená, že vlastně na tu databázi ty loky budou prostě jenom pro nějakou krátkou chvíli, třeba na 5 sekund. A to prostě nevadí. Jako když někdo zrovna bude chtít zapisovat do té tabulky, tak OK, tak si 5 sekund počká, ostatní těm ten web pojede v pohodě. Ale když to udělám tak, že si tam udělám jeden ohromný commit, tak ty lidi, co budou chtít zapisovat, tak tam zůstanou stát na tom zámku databázovém, začnou brzdit, začne mi narůstat procesy Apache a celý ten web jde do killu. Takže takovýhle databázní update je jednodušší třeba dělat tak, že opravdu v cyklu to tam updatím po nějaký době, aby mi to trvalo třeba tak do těch 5-10 sekund maximálně. A tohle jsou věci, které mi migrace jako těžko udělají sami od sebe, takže proto my preferujeme to ruční spouští. No, ještě když jsem mluvil o těch závislosti, těch jednotlivých skriptů, předpokládám, že se jedná i o možnosti závislosti v rámci různých vývojářů nebo v rámci třeba různých feature. Stává se vám nebo řešíte nějakým způsobem případní konflikty tady těch závislostí nebo nějaký cyklický závislosti? No tam jde právě o to, že ty změny jsou zpětně kompatibilní, tak tam by k takovýmhle věcem nemělo vůbec docházet k žádným konfliktu. Protože když já udělám zpětně kompatibilní změnu, tak ten někdo jiný, kdo udělá taky zpětně kompatibilní změnu, tak vlastně musí být schopný jet na to, i to, co jsem udělal já. Takže v tomhle tom v podstatě problém není. Tyhle ty závislosti opravdu používáme spíš jenom kvůli tomu, že jinak vždycky jdeme ty komity podle toho data, kdy tam byly přidaný. Ale v nějaký chvíli se třeba stane, že za den přidáváme dva komity, třeba dva update skripty i ve stejném komitu, tak tam nemusí být jasný, takže spíš na tohle to používáme. A jinak tím, že se budou dělat zpětně kompatibilní změny, tak tím se vyřeší konflikty. Tam, když to pojmenováváš ty migrace podle datumů, když to děláš, a když tu větev pak třeba mergeneš až 3 dny na to, tak no, to datum už pak nesedí, ne? A datum když to špak vypořadí. Datum určitě nesedí, od toho tam je právě přesně tohle, že ti to projde, který všechny jednotlivé ty update skripty se má ještě naimportovat. Takže ty data jako nemusí sedět, to je opravdu spíš jenom orientační, aby bylo jasný, v jakém pořadí já jsem to dělal, v jakém pořadí si to má někdo updateovat. Jo, já se pak víš, jako i v jakém pořadí to importovat, nebo co tam máš ty závislosti, které napsané. Na to jsou ty závislosti, anebo prostě primárně podle data. No, ale jakože to datum mě pak nemusí třeba. Ale je to pořád jako v rámci té jedné feature větve, takže jako závislosti v té mojí jedné feature větvy jsou daný tím datem a ty ostatní větve ty mě nemusí zajímat, protože to je kompatibilní, takže ty to na to mělo běžet. A co když potřebuješ do toho výučka zapsat, to ti jako ta databáze teda nějak to? No, v nějakých databázích to jde dělat jako updatable view, což je vlastně view, který když chci zapsat do něj, tak se mi spustí nějaká funkce, která dostane ty hodnoty, nebo když tam chci updateovat, a já si můžu podle tohohle z toho updatenout právě tu primární tabulku. Případně to jde dělat tak, že si tam vytvořím teda nějakou fake tabulku, která bude právě plněná těma tabulkama. Vždycky, když se mi změní ta nová tabulka, tak já updateuji tuhle tabulku, tu starou. A když uživatel změní tu starou tabulku, tak já si zase updateuji tu novou tabulku. Tam je potřeba jenom potom vyřešit, aby se mi to nevolalo vzájemně, což se dělá jednoduše přes nějaké sdílené proměnné. To pozdě na to umíky, updateuji. Ale jako já bych stejně šel spíš tím tou cestou tu té tabulky. Než těch update to bude, ale to je spíš jenom takovým názvem. Se ptám, když má teda každý vývojář snapshot ta reálné databáze, reální data, tak to nějak periodicky se taky stahujete z produkce, celou databázu k sobě, no. Importuje. Tak a právě když ta databáze už má třeba i uložený přesně ty, tady,
už sama o sobě mám vlastně tu tabulku těch skriptů, které já jsem si tam nahrál. Takže já, když si stáhnu nový snapshot z produkce, tak svičnu se do nějaké úplně jiné větve, tak automaticky hnedka vidím, o co všechno jsem přišel, co si tam musím znova nahrát. Takže vlastně vůbec zase neřeším prostě, co nového já už jsem dělal navíc oproti tomu, co bylo nasazené na produkci. Já třeba teďka máme nějaký 3 GB databáze, nebo 4, nevím kolik je tam teďka, ale nedovedu si představit, že bych si stahoval k sobě 4 GB snapshot databáze a pouštěl tu lokálně. A ještě nad tím třeba selektoval nad 200 000 řádkama. Takže přece jenom ten server je trošičku výkonnější a už jenom to nahrávání třeba může trvat i půl hodiny. Takže nějaké jako stahování jako úplně kompletní databáze by asi nebylo hodný. Jedete fakt jako na kompletní databázi nebo máš jenom nějaký výřez? Já teď už sebe mám asi 90 GB databázu tady na počítači. Ale... Nechceš říct, že když něco změníš na té databázi, tak stáhneš kompletně celý ten 90 GB snapshot, smažeš si to lokálně a dáš si to na to, nebo u další synchronizaci. Ještě jednou, jak byla ta... Jak si stáhneš na sobě tu produkční databázu? Ty 90 GB, to spustíš, že já... Tak to se dělá jenom prostě jednou zakaz, a bude se to vždycky ze zálohy, že jo? Databázu musíš nějakým způsobem zálohy. Takže to dropneš a nahráš. Jakou zkomprimovanou prostě věc si nahráš. No. Kompletně těch 90 GB a pustíš v noci jedeš spát. Na Apple to máš Ne, ale jako na importování té databáze není to tak jako pomalý, tam jde v podstatě jenom o tu rychlost toho file systém, protože jakýkoliv indexy se dělají až nakonec, takže jde v podstatě pak jenom o rozkopírování těch souborů do těch datových fileů té databáze. Nebo nejvýhodnější si udělat svoji databázi, aby se měl naimportovaný stejný ty skripty, jako jsou na tam ty, a zpustit data synchronizaci, která je třeba strašně rychlá, protože to dělám třeba já. No určitě, jako my produkční databázi si stavím fakt jako jenom výjimečně. Jde v podstatě jenom o ty data, protože v databázi není důležitý jenom to schéma, ale často to může záviset třeba i na datech, když se dělá nějaký třeba ACL. ACL může být uložený v databázi, my máme třeba tabulky jednotlivých přístupových práv, teda máme tabulku, ve které jsou jednotlivé oprávnění, ty můžou od sebe nějakým způsobem dědit a na tom je závislý i ten kód. A já pokud mám starý data v této tabulce, tak mi nebude fungovat kód, i když mám aktuální schéma. Takže často ten kód závisí i na těch datech a takovéhle data by se měly třeba verzovat. Takže prostě jednotlivé ACL oprávnění by měly být opravdu inzert do té tabulky dávat do těch update skriptů určitě. Jsou potom tabulky, ve kterých jsou prostě jenom nějaké uživatelské data, tak tohle to určitě nemá cenu jako verzovat i ty vlastní data toho. Ale může se stát někdy, že je potřeba vybíjet nad nějakýma reálnýma datama. Takže akorát v tomto případě my si to stavujeme, ale jinak prostě vybíjíme klidně na rok starým snapshot, to není problém, že ty updaty tam prostě se stejně budou dělat úplně stejně jako na té produkci. Nemřicho. Já taky stahuju, jsi pro. Já teda věcím megala teda. O ty data u sebe? Jako, cože? Jestli se nebojíš o ty data, když to máš takhle na notebooku, nebo... Tak ten notebook je šifrovaný. Je to takový extrém, že nechali otevřený přihlášený router. Ne, tak prostě já lidi kafu odběhneš, jako jo? Já mám z toho jako vyházený třeba nějaké tabulky, které prostě fakt nejsou potřeba, jako nějaké auditovací tabulky, nějaké archivní logy a takovéhle věci. Tak to mám prostě podropovaný, protože to tam nepotřebuji na to počítače a zbytečně to tam žede místo. Ale jinak rozhodně doporučuji vybíjet na co nejreálnějšíma datama. Protože potom přesně, když si udělám tady nějaký update, který si udělám na opeštěný verzi databáze, tak mi to tam projde pohodička, ale prostě třeba takováhle věc se vůbec na produkci potom nedá nasadit, tak já fakt nemůžu si dovolit na produkci lopnout tu tabulku na hodinu, to prostě nejde. Takže už při tom vývoji musím být schopný vymyslet takový způsob, jak to udělat na té produkci potom. Přesně tak. Co je na server, to jsem třeba máme vývojový server, který pravidelně jednou denně snapshotuje produkční databázi. To znamená, že když bych si chtěl pustit nějaký ten dotaz, jestli pak projde v pohodě, tak si ho pustím na devu. A když tam projde v pohodě, tak ho pak pustím i na produkci. Jo, to je tak. Takže tam si ho testuje, jestli to je časově jako přijatelné. Jasně. Asi to máte ještě někdo nějaký dotaz? Nebo připomínku? Teď budete pozdrav. Co je? Teď budete Elasticsearch. Tak jestli je to všechno, tak já vám poděkuju. A co je, řešíte updatey triggerů třeba? To je stejně. To je stejně.
databázy existuje ještě jeden přístup, který právě říká, že věci, které nejsou v databázi, není navázaný data, což jsou právě typicky ty databázové funkce a jsou to view. Tak ty se dají verzovat tím způsobem, že můžu jednoduše všechny dropnout a všechny vytvořit znova. Ale tenhle ten přístup mě nefunguje z toho důvodu, že ty triggery jsou pořád závislý na schématu těch tabulek třeba a ty tabulky už jsou navázané na ty data. Takže tohle to u nás nefunguje úplně dobře. Ale jsou firmy, které třeba praktikují to, že opravdu všechny view, všechny funkce databázové a tak, to všechno podropujou a když se zvyšne nějaké jiné branche, tak tam se to zase z nějakého schématu obnoví. Ale u nás to moc nefungovalo, takže my preferujeme dělat všechno tím zpětně kompatibilním, takže možná s tím updates kompatibilním.